Welcome to Lesson 13. Vítejte u 13. lekce online kurzu angličtiny od projektu English Hacker. V téhle lekci se naučíte užitečnou slovní zásobu spojenou s cestováním, především létáním a letenkami, a jak se v angličtině ujišťovat. V minulých lekcích Adam potřeboval Julienu pomoc při rezervování letenek. A my se teďka podíváme, jak to nakonec dopadlo. OK, Adam. To sum it up, it's a return ticket. The departure is on Monday, the 15th of October, at 18:55, and you are returning to London a week later, on the 22nd of October at 11:40. You want to travel in economy class, and you prefer a window seat. Is that right? Yes, Julia, you are amazing. Thanks. And what's the price of the flight ticket again? It costs £123. And it's a direct flight, isn't it? Yes, it is. Great, then I'll take it. Pojďme si rozhovor, jako vždy, přečíst ještě jednou. Okay, Adam, to sum it up. It's a return ticket. The departure is on Monday, the 15th of October at 18:55, and you are returning to London a week later, on the 22nd of October at 11:40. You want to travel in economy class, and you prefer a window seat. Is that right? Yes, Julia, you are amazing, thanks. And what's the price of the flight ticket again? It costs £123. And it's a direct flight, isn't it? Yes, it is. Great, then I'll take it. Červeně jsem jako vždycky označila slovíčka a slovní zásobu a gramatiku, kterou se naučíme v téhle lekci. Tak se do toho rovnou pojďme pustit. Hned na začátku Julia říká: OK, Adam, to sum it up. OK, Adam, to sum it up. A hned v první větě máme nové frázové sloveso a novou gramatiku. Frázové sloveso zní sum up, neboli shrnout. Sum up. Od toho je potom slovíčko summary, neboli shrnutí. Takže sum up, shrnout, summary, shrnutí. No a možná je vám teďka divné, jak celá ta věta vypadá, proč je tam to tu. V angličtině totiž můžete začít větu infinitivem. Co je to vlastně infinitiv? Infinitiv je základní tvar slovesa, čili tvar, který není nijak ohýbaný a nijak časovaný. Zkrátka základní tvar. Například infinitiv v češtině poznáte podle koncovky t na konci. Třeba dívat, nebo shrnout, nebo myslet si, a tak dále. V angličtině infinitiv poznáte podle toho, že před slovesem je tu. Takže infinitiv v tomhle případě by vypadal to sum up, shrnout. Myslet si, to think, vidět, to see. To je infinitiv. No a co to znamená, když infinitivem začíná věta? Do češtiny takové věty většinou překládáme pomocí abych, abys, abychom. Pojďme si to ukázat na příkladu. To do this, you have to learn more. To do this. Abys to udělal. To do this, you have to learn more. Musíš se naučit víc. Takže abys to udělal. To do this. To find something, first we need to look for it. To find something. Abychom něco našli. To find something, first we need to look for it. Nejdřív to musíme hledat. To learn how to speak English, he has to speak a lot. Aby se naučil, to learn, how to speak English, jak mluvit anglicky, he has to speak a lot. Musí hodně mluvit. Takže pokud začínáte v angličtině větu infinitivem, vždy se to překládá, nebo ve většině případů se to překládá jako abys, abych, abychom, abyste, aby.
to, jestli je to abyste, abychom, a tak dále se pozná podle té druhé věty. To do this, you have to learn more. To find something, first we need to look for it. To learn how to speak English, he has to speak a lot. Čili vždy je potřeba vycházet z té druhé věty. V té první větě je you, vy nebo ty. To znamená, že to to do this znamená abyste vy nebo abys ty. V té druhé větě je we, my. To znamená, že ta první věta se překládá jako abychom my něco. A v té třetí větě je he, on. To znamená, že ta první věta se překládá jako aby se on naučil. Julia říká, OK, Adam, do sum it up. Dobře, Adame, OK, Adame. Abychom si to shrnuli, pojďme si to shrnout. OK, Adam, to sum it up. Takže si zapamatujte nové frázové sloveso sum up, něco shrnout, summary, shrnutí, a novou gramatiku, začínání věty pomocí infinitivu, což se vlastně dá přeložit jako aby, abychom, aby jsme. Takže Julia říká, OK, Adam, to sum it up. Takže Adame, tak si to pojďme shrnout, abychom si to shrnuli. A potom Julia vlastně předčítá Adamovi, co si objednal, jeho požadavky. Takže pojďme se na to podívat víc dopodrobna. Dál Julia říká, it's a return ticket. It's a return ticket. To červené return znamená buď to návrat nebo vrátit se. Může to být jak sloveso, tak podstatné jméno, a nebo, jak je tomu i v tomhle případě, přídavné jméno. Return ticket je tedy letenka, lístek, který vám umožňuje návrat zpět do té výchozí destinace. To znamená, že je to zpáteční letenka. It's a return ticket. It's a return ticket. Takže si zapamatujte, return ticket, zpáteční letenka. Naproti tomu, když potřebujete někam jet a neplánujete, že se v dohledné době chcete vrátit, tak použijete one-way ticket. Jednosměrná letenka, jednosměrná jízdenka. One-way ticket. One, slovíčko znáte jako jedna. Way znamená cesta. To znamená lístek na jednu cestu. One-way ticket. Return ticket, zpáteční. Jízdenka, letenka. One-way ticket, jednosměrná letenka, jízdenka. Takže Adam chce zpáteční. It's a return ticket. Dál Julia vypočítává. The departure is on Monday the 15th of October at 18:55 and you are returning to London a week later on the 22nd of October at 11:40. Tak pojďme si teď říct o slovní zásobě, která je užitečná při cestování, čili slovní zásobě, která popisuje pohyb. Jako první jste si tam všimli slovíčka departure. Departure, což znamená odjezd nebo odlet. Departure. A od toho je sloveso depart, čili odjet, odletět. Depart. The bus departs at 15:48. Autobus odjíždí v 15:48. The bus departs at 15:48. The departure of the airplane. Odlet letadla. Odjezd něčeho. The departure of the airplane. Takže si zapamatujte dvě užitečná slova. Sloveso depart, odjet, odletět. A departure, odlet, odjezd. Tím slovíčkem departure se často setkáte třeba na letištích nebo na stanicích železničních nebo na autobusových nádražích. Je tam zkrátka taková ta tabule, odjezdy, příjezdy a určitě tam uvidíte slovíčko departure. No a když jsme u těch odjezdů, tak si řekneme i příjezdy. Arrival, arrival je příjezd. A od toho je sloveso arrive, arrive, přijet někam, dorazit někam. Takže the bus arrives at 15:48 znamená,
že autobus přijíždí v 15:48. The bus arrives at 15:48. The arrival of the airplane. Přílet letadla, příjezd něčeho. The arrival. Takže arrive je sloveso, přijet. Arrival, příjezd. Takže depart, arrive, departure, arrival. Se slovíčkem arrival se taky často setkáte na tady těch informačních tabulích. Na letištích, železničních stanicích a podobně. Často tam také bývá departures and arrivals, příjezdy a odjezdy. Takže the departure is on Monday, the 15th of October at 18:55. Julia Adamovi říká, odlet je v pondělí 15. října v 18:55. The departure is on Monday, 15th of October at 18:55. And you are returning to London a week later, on the 22nd of October at 11:40. Tak co znamená returning? O tom slovíčku už jsme se zmínili před chvilkou, když jsme si říkali o těch zpátečních letenkách. Slovo return může být buď to návrat, třeba my return is on Monday. Můj návrat je vrátím se v pondělí. Může to také být přídavné jméno, jako třeba v tom return ticket. A nebo, jak je tomu v tomhle případě, to může být sloveso. Return, čili vrátit se. Return. You are returning to London. Vracíš se do Londýna. You are returning to London a week later, on the 22nd of October at 11:40. Čili vracíš se do Londýna o týden později, a week later, 22. října v 11:40. Takže si zapamatujte užitečnou slovní zásobu. Depart, departure. Arrive, arrival. A return. To se vám určitě při cestování bude hodit. Pojďme dál. Jaké jsou vlastně další Adamovy požadavky? Julia mu říká, you want to travel in economy class and you prefer a window seat. You want to travel in economy class and you prefer a window seat. Tak hnedka to první červené slovíčko, myslím, že znáte, protože často bývá součástí názvu různých cestovních kanceláří u nás tady v Česku. Takže asi vám došlo, že travel znamená cestovat. Travel. You want to travel. Ty chceš cestovat in economy class. Economy class is a travel class. Economy class is a travel class. Travel class znamená cestovní třída. Cestovní třída. A economy class je taková ta nejběžnější cestovní třída, čili turistická. Economy class, turistická třída. Economy class is a travel class. There are also business class and first class. Existují ale také ještě business class and first class. Business class znamená business třída, čili taková ta lepší, taková ta vyšší. No a first class, první třída. To je ta úplně nejlepší. Takže si zapamatujte tři cestovní třídy. Travel class, cestovní třída. There are three travel classes. Economy class, business class and first class. Čili existují tři cestovní třídy. Economy, business a first class. Turistická, business a první třída. No a Adam chce cestovat v té turistické. You want to travel in economy class. Chceš cestovat v turistické třídě. And you prefer a window seat. You prefer a window seat. Prefer, slovíčko vám asi nejspíš připomíná preferovat, a také to znamená preferovat, dávat přednost něčemu. Čili you prefer, dáváš přednost, chceš, preferuješ, a window seat. Slovíčko window znamená okno, window, a seat znamená sedadlo, sedadlo, seat.
čili window seat je sedadlo u okna. Window seat. Takže you prefer a window seat. Ty dáváš přednost sedadlu u okna. Takže si zapamatujte užitečná slovesa travel a prefer. Potom cestovní třídy travel class, economy class, business class a first class. No a slovíčko window, okno, sedadlo seat a dohromady window seat, sedadlo u okna. Takže si ty Adamovy požadavky pojďme přečíst ještě jednou, protože to byl dlouhý odstavec. OK, Adam, to sum it up. It's a return ticket. The departure is on Monday, the 15th of October at 18:55, and you are returning to London a week later, on the 22nd of October at 11:40. You want to travel in economy class and you prefer a window seat. Is that right? Is that right? Čili nakonec se Julia Adama ptá, je to tak správně? Je to správně? Is that right? Takže, OK, Adame, abychom si to shrnuli. Je to zpáteční letenka. Odjezd je v pondělí 15. října v 18:55 a vracíš se do Londýna o týden později 22. října v 11:40. Chceš cestovat v turistické třídě a dáváš přednost sedadlu u okna. Je to tak správně? No a Adam na to říká, yes, Julia, you are amazing, thanks. Ano, ano, Julie, jsi skvělá, you are amazing, you are amazing. Slovíčko amazing je takový ještě vyšší stupeň než great. Říkali jsme si, že great znamená skvělý a amazing je ještě skvělejší, jako výborný, skvělý, úžasný. Yes, Julia, you are amazing. Ano, Julie, jsi skvělá, jsi úžasná. Thanks, děkuju, díky. A pak se Adam ptá, and what's the price of the flight ticket again? And what's the price of the flight ticket again? Slovíčko price znamená cena. Cena, price. To je taky slovíčko, které se vám určitě na cestách bude hodit. Price. A the price of the flight ticket znamená cena letenky. Price of the flight ticket. And what's the price of the flight ticket again? To slovíčko na konci, again, znamená znovu, opět. Again. Třeba say it again, řekni to znovu. Nebo I have to do this again, musím to znovu udělat, musím to udělat znovu. Again. Adam vlastně říká, and what's the price of the flight ticket again? A jakáže je cena té letenky? Julia mu to třeba před chvilinkou říkala, on si to nezapamatoval nebo mu to vypadlo. A tak se jakoby ptá s pomocí toho slovíčka again znovu. And what's the price of the flight ticket again? A jakáže byla cena té letenky? Kolikže stojí ta letenka? Takže price, cena, again, znovu. No a když si něčím nejste jistí a chcete se na něco znovu zeptat, slovíčko again se vám bude hodit. Yes, Julia, you're amazing, thanks. And what's the price of the flight ticket again? Tak a na tu otázku Julia odpovídá, it costs £123. Sloveso cost si určitě pamatujete z lekce o placení v kavárně. Znamená stojí, to stojí, ta letenka stojí 123 liber. It costs £123. A dál se Adam ptá, and it's a direct flight, isn't it? And it's a direct flight, isn't it? Slovíčko direct znamená přímý nebo přímo. Direct. A když to spojíte se slovíčkem flight, direct flight, vyjde vám z toho přímý let, čili let bez přestupu. And it's a direct flight, isn't it? A je to přímý let. Že ano. Zapamatujte si tedy direct flight, další užitečné cestovatelské slovíčko, které znamená přímý let. No a teď se pojďme podívat na tu koncovku té věty. Isn't it? Isn't it? Co to vlastně znamená? Je to takzvaný tázací dovětek, kterému se v angličtině říká question tag,
Question tag. A docela často se používá. Jeho hlavním účelem je ujistit se o něčem. Do češtiny bychom ho mohli přeložit jako že ano, viď? Nebo ne, nebo snad ano? Takové to ujišťování. V případě téhle věty to vlastně znamená and it's a direct flight, isn't it? A je to přímý let, že ano. Viď. Adam se v podstatě ujišťuje tím isn't it, jestli to ten přímý let je nebo není. Někdy tady ty tázací dovědky jsou vlastně v podstatě retorické otázky. Člověk na ně neočekává odpověď. Někdy v podstatě vlastně odpověď sám zná, jenom vyjádří míru určité nejistoty vlastně tady tím isn't it nebo tím tázacím dovědkem. Stejně jako vy se občas zeptáte, že, ale v podstatě nečekáte žádnou odpověď. Tak pojďme se teda podívat, jak se tady ty tázací dovědky tvoří. Tázací dovědky se tvoří úplně stejně, jako byste tvořili krátkou otázku z té věty, ke které ten tázací dovětek připojujete. A všimněte si, že ten tázací dovětek je většinou v záporu, pokud je ta věta kladná, a je kladný, pokud je ta věta v záporu. Pokud máte sloveso být, jak je tomu u těchto příkladů, tak se vlastně ten tázací dovětek tvoří pomocí přehození slovosledu. A pokud je ta věta kladná, tak vlastně ten dovětek dáte do záporu. A naopak, pokud je ta věta záporná, tak ten dovětek dáte do kladné verze. Takže it is nice. Je to hezké. Isn't it? Nebo ne? Že? Čili kladná věta, záporný dovětek. He isn't late, is he? On nejde pozdě. Že? Že ano. Is he? Takže záporná věta, kladný dovětek. Stejně se tvoří dovětky i u přítomného času průběhového. They are coming, aren't they? Oni přijdou, že ano. We aren't helping, are we? Nepomáháme, že? Čili kladná věta, záporný dovětek, záporná věta, kladný dovětek. Takto se tvoří dovětek u slovesa být. Jak se tvoří třeba u modálních sloves jako can, will, would, should? Tady se tvoří také přehozením slovosledu. Zkrátka tak, jako kdybyste z té věty tvořili normálně otázku. A opět zde platí, že kladná věta záporný dovětek, záporná věta kladný dovětek. You can help me, can't you? Můžeš mi pomoci, nebo ne? They won't pay for it, will they? Oni to nezaplatí, nebo snad ano? Slovičko won't znamená will not, čili je to budoucí čas v záporu, won't. They won't pay for it, will they? He would like it, wouldn't he? On by to chtěl, jemu by se to líbilo, že ano? He would like it, wouldn't he? I shouldn't go there, should I? Neměla bych tam jít, nebo ano? I shouldn't go there, should I? Čili v případě slovesa být a v případě modálních sloves, jako je can, will, would, should, could a dalších, tak vlastně pouze přehodíte slovosled a dáte ten dovětek buď to do záporu nebo do kladné verze. Co když ale máte větu jako we like English, nebo she always pays, they don't drink wine. Čili není tu žádné sloveso být, ani žádné modální sloveso. Je tu plnovýznamové sloveso, jako pay, platit, drink, pít, like, mít rád. V tomhle případě tvoříte ten dovětek pomocí pomocného slovesa do, don't, does, doesn't. Čili stejně, jako když byste chtěli vytvořit otázku od We Like English, máme rádi angličtinu Do We Like English? A opět zde platí, že záporná věta, kladný dovětek, kladná věta, záporný dovětek. Takže We Like English, don't we? Máme rádi angličtinu, že ano? We Like English, don't we?
She always pays, doesn't she? Ona vždycky platí, že? She always pays, doesn't she? They don't drink wine, do they? Oni nepijí víno, nebo snad ano? They don't drink wine, do they? Takže to jsou takzvané tázací dovětky, question tags v angličtině, pomocí kterých se ujišťujete, nebo pokládáte takovou tu klasickou retorickou otázku, že ano, nebo snad ne, nebo snad ano, viďte a podobně. Takže Adam se vlastně ptá, and it's a direct flight, isn't it? A je to přímý let, že ano? A Julia odpovídá, yes, it is. Ano, je. Julia mu to vlastně potvrdí. To, co už Adam dávno ví. Yes, it is. A Adam na to odpovídá, great, then I'll take it. Great, then I'll take it. Great, skvělé, super. Then, potom, pak, I'll take it. Slovičko take znamená vzít, vzít si, brát, nebo brát si něco. Take. V tomhle významu teda Adam říká, great, then I will take it. Super, tak já si to teda vezmu. Tak já si to vezmu. V tom případě si to vezmu. I will take it. To slovičko take má vlastně hodně, hodně použití. Třeba take a taxi, vzít si taxíka, což se vám může na cestách hodit. I want to take a taxi. Take me there, vezměte mě tam. Můžete taxikářovi třeba říct, vezměte mě k Buckinghamskému paláci. Take me to Buckingham Palace. Nebo někomu můžete něco podávat a říct, take it, vezmi si to, take it. Takže si zapamatujte další užitečné sloveso, zahraďte ho do své slovní zásoby. Take. Vzít, vzít si, brát, brát si. Take. Take a taxi, take me there, take it. A Adam říká, great, then I will take it. Já si to vezmu. Ve smyslu, já si to koupím. I'll take it. No a to je vlastně k téhle lekci všechno. Takže si pojďte ještě naposledy poslechnout celý ten rozhovor. Okay, Adam, do sum it up. It's a return ticket. The departure is on Monday, the 15th of October at 18:55, and you are returning to London a week later, on the 22nd of October at 11:40. You want to travel in economy class, and you prefer a window seat. Is that right? Yes, Julia, you're amazing. Thanks. And what's the price of the flight ticket again? It costs £123. And it's a direct flight, isn't it? Yes, it is. Great, then I'll take it. Tak a to je ke 13. lekci všechno. Doufám, že jste se naučili spoustu nových užitečných věcí, které využijete při svém cestování. Na www.englishhacker.cz/online-kurs-angličtiny opět najdete možnost si stáhnout materiály k této lekci, samozřejmě zdarma. V těch materiálech najdete PDF-ko s poznámkami k lekci. Najdete tam MP3 s procvičováním této lekce, psací úkol a řešení. A také zde najdete kartičky se slovíčky z této lekce. Doufám, že se vám lekce líbila, to je ode mě zatím všechno a budu se na vás těšit u 14. See you later!